Eduard Kachlička. Důchodce, který nikdy nespí. Nikdy nespí. Tak kluk má maturitu příští týden, ale moc dobře na tom není. Koloník říkal, že když nebude mít nějakou tlačenku, tak neodmaturuje v žádném případě. No tak mu zkusíme nějak pomoct. Přeci jenom je to vnuk. Prosím. Kachlička, dobrý den. Dobrý. Poslechněte, máte tam tlačenku taky u vás? Měla by být, tady ale je expedice. Já bych potřeboval nějakou tlačenku právě, víte? No a na kdy jako? Já bych to potřeboval právě pro vnuka, aby odmaturoval. Aha, tak to si přijďte příští týden, to pondělí to bude. Kolik myslíte, že bych toho měl donést do té školy? No to já nevím, pro kolik lidí jako. No já nevím, asi pro toho učitele, jak ho budou... Protože koloník mi povídal, že mladý no. Bez tlačenky neodmaturuje právě. Aha, tak nevím... Kolik čeho, kam bych měl donést, aby to zvládnul. Aby to měl za sebou. Víte? To já nevím. Protože říká, že potřebuje nějakou tlačenku zkrátka, no, aby prolez. To nejlepší přijet si sem a oni vám nakrají plátky, nebo jak to budete chtět. Aha. Asi pro tu maturitní komisi, ne? Celou, nebo jak... No já si myslím, jestli je to 6 lidí, nebo kolik to bude. Jeden člověk, třeba 2 plátky, já nevím. Asi. A myslíte si, že teda odmaturuje, když bude mít takovouhle tlačenku? To já vám nepovím. No abych to zase nekupoval zbytečně, přeci jenom důchod nemám velký a 100 korun je 100 korun. Tak zase, když už teda kluk potřebuje tlačenku, tak já mu ji zařídím, ale aby to pak měl. Tu maturitu, jak se říká, víte? Jo. Maturitní tlačenku nějakou. Jo. Hlavně, aby to ten kluk zvládnul. No, to je důležité. Bez té tlačenky prej by byl úplně marnej. Dobře. Tak se mějte hezky a nashledanou. Jo, naschle. Eduard Kachlička. Každý den na vašem Hit Rádiu.